rámci upútavky sa budete nachádzať v kuchyni. A teda moja otázka je, že aký je váš vzťah ku kuchyni? Můj vztah ke kuchyni je velice vřelý, jelikož jsme, když jsme si kupovali byt s manželem, tak jsme nechali vybourat jednu zeď, aby kuchyň a vlastně obývák, jídelna, aby to bylo v jednom velkém prostoru, protože tam trávíme úplně nejvíc času, jako za starých časů vlastně. Tam spalo se na peci, jedlo se vedle pece, vařilo se na peci. Takže kuchyň pro mě znamená taky to teplo domova. Tam se dělají ty dobroty, tam se setkává ta rodina, takže teplo domova. A i ráda varíte? Vařím moc ráda, ale můj muž vaří ještě o hodně víc a o hodně rád, nebo radši, takže ho k tomu pouštím, nechávám ho vařit většinou. My přes moc nevaříme, ale o víkendu je to zcela v jeho rukách. Ono se také hovorí, že muži jsou lepší kuchári, lebo nevarí až tolko, vedia to lepší dochutit. Tak myslíte, že je to pravda? Asi to tak nějak pravda bude, jako já nerada škatulkuju, ale je to fakt, že on umí dochucovat o hodně líp než já. Já to zase uvařím rychlejš, ale je to takový obyčejný. Jemu to trvá trošku díl, ale fakt už jenom malinko, protože on se hrozně moc zlepšil. On začal vařit až když jsme se poznali, takže vaří teprve 8 let. A já to udělám tak jako bajvoko všecko, ale on to má všecko úplně precizně, ale pak to chutná úplně jak v nějaký michelinský restaurace. Máte nějaké také konkrétné oblíbené jídla, které ráda varíte? Tak já dělám takové ty rychlovky nebo rychlovky. Já samozřejmě tak zbožňuji dobrý vývar, to ale není rychlovka, protože toho nechám klidně 12 hodin vybublávat. Dělám dobrou bramboračku po mojí mamince, jako fakt se všem všude. Dělám tam i takové jako nočky a dávám tam hříbky a tak. A pro děti, nebo tak, když prostě vím, že přijde návštěva, že bude spousta dětí, tak nejradši dělám bolognéské špagety a dokonce tam strouhám i mrkvičku, protože to je moc dobrý.